Tak jo lidi, já vás vítám u nového videa. Jelikož se vám poslední video ze Small Creek Fishing líbilo, tak jsem se rozhodl, že vám natočím pokračování, respektive druhý díl, ale každopádně už z jiného zase revíru. Takže jsem se vydal tady na ten krásný maličký potok. Já jsem tady naposled chytal před 3 rokama a musím říct, že tam nahoře jsem to ještě neskoušel a tam to je hodně malý. A naopak dál po proudu, tam už to je místama i hlubší, širší, ale tam nějaký ryby byly, no. Tady jsem trošku skeptický a uvidíme, jestli tady něco bude. No, už za to něco škube, ale úplně se tomu nechce to vzít. Tak uvidíme. Tak, tak táhneme větev, tak to není dobrý. Teď si to tam všechno vyplašíme. Aj. A už tam potom vyjel, ale zatím nic. Zas další větev. Ach jo. Tahle už asi jen tak z vody nepůjde. No nic. Kašlem na ně a vydáme se dál. Tak, našel jsem tady teďka takovej spot, kde je takovej proud a jde to do takový hlubší části toku. Tak uvidíme, jestli se konečně první ryba povede tam. Jestli tady vůbec nějaká je teda. No, něco za to vzalo teďka, něco tady bude. Jo, máme rybu. A je to tradiční ryba českých řek a potoků. Tloušť. Není jak velký, ale to vůbec nevadí. Tak po docela kusu cesty se dostávám zase k místu, kde se dá dostat k vodě. Už dlouho jsem se nedostal teďka k vodě kvůli té trávě vysoký. Ale zdá se, že tady ryby nebudou, to takový moc mělký. Tak další místo. Tentokrát asi se pojáme blíž k vodě, jak to tak vypadá. O, je tam ryba, je tam ryba. Ah, brzo. Nevadí, nevadí. Ale asi jsme ji docela dost vyplašili, si myslím, tím zásekem. Tak, teď to zkusíme ale na tady tom zajímavějším místě, v proudu. No něco tam bude, ale asi něco hodně maličkýho. Oni tady ryby jsou. Akorát mě štou teda neskutečně ty komáři. Těch tady jako je požehnaně.
Nejde useknout. Malej velký háček mám moc na ně. Ne, lásku, ne. Nice. Tak další místo. Jsme tady fakt hodně limitovaný tím prostorem, kam jako můžeme jít. Ale je tady docela pevný dno, koukám. Možná by se to dalo probrodit. Jestli si myslíte, že bych to tady měl jít probrodit, tak to určitě napište. Mně se teda sem moc nechce, protože je mi jasný, že tady budou místa, kde bude totální bahno. Ale možná by to stálo za vyzkoušení. Tak ryby tam jsou, ale ryby jsou zatím za tou větvej. A je hrozný problém jakoby tam pak nahodit a vytáhnout to, takže... A zkusíme to risknout, jeden nához. Záběr tam je. A jsme v té větvi. Ne. Já se musím se vrátit sem někdy a vzít si menší háček, protože tady to se fakt nedá, lidi. No nic, lidi. Budeme to tady muset opustit, protože už začíná být docela tma. To za prvý. A za druhý brutálně mě koušou komáři. A za třetí potřebujeme menší háček. Já jsem si s sebou dneska vzal strašně málo vybavení. Háčky náhradní jsem si samozřejmě vzal, ale opravdu jsem to chtěl brát co nejméně. Vytáhli jsme jenom jednu rybu, ale ne vždycky to o těch rybách je. Občas to je prostě jenom o tom se projít, najít nový místa, zjistit kam jít, kam nejít a užít si prostě ten pobyt v přírodě. Je to tady krásný. Zkusíme to třeba příště i probrodit. Uvidíme, kam nás to pustí. A pokud ještě nemáte odběr na mém kanále, tak bych byl rád, kdybyste ho tam dali, pokud rádi má videa sledujete. Protože mě tím podpoříte v další tvorbě. To bylo asi všecko. Tak se mějte.